A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Aleš Háma. Žáma je můj milý kolega, herec, moderátor, na rozdíl ode mě i zpěvák, skladatel a, jak jsem teďko se dočet, jako i takový amatérský archeolog, nebo co? No, to byla taková nepříjemná kauza. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Ne, nás těší, že jste přišel, ale to jsem jaksi s určitou žárlivostí si pročítal, že s paní se věnujete nějak takový amatérský archeologie. No, no, to taky, když se to jaksi otiskli, tuhle tu informaci, nebo vyšla na netu, no. Tak najednou jsem začal dostávat e-maily z Národního muzea, z archeologického oddělení. A jako vás vítali mezi sebe? Ne. Právě, že velmi slušně, teda kultivovaně, protože jsou to chytrý lidi, ano. Tak všichni upozorňovali, že to není dobrý příklad pro veřejnost a že nedávám dobrý příklad jako tomu bádání, protože to jako není dobrý se věnovat vlastně. Je to hezký se věnovat archeologii, ale pod dozorem skutečných archeologů. Proč mě by bavila archeologie bez archeologa? Jak... No tak mě by to taky bavilo. Je to vlastně, to je taková velký vliv mojí manželky na mě. Já jsem to nikdy jako neměl. Ona od 3 let toužila být archeologyní. A je pravda, že my tak jako cestujeme, když jdeme na hrad, tak já koukám, jaký to tam je pěkný, jak se ten hrad přibližuje, funím, že jo, do toho kopce, a manželka kouká dolů. A na té pěšince a takhle sbírá tady střep a tady střep, protože to byl smeťák, že jo, dřív, tam se to házelo z toho hradu. Ano, všechny ty bince, najdete tam furu věcí. Třeba v jeskyni pekárna, jsem se našel takový úlomek kosti a to jsem třeba chtěl vědět, jestli to je kost. Opravdu, tak jsem šel do toho archeologického ústavu a tam mi to pokapali peroxidem a zjistili, že to je kost a zase mi to dali. No a oni mě všichni nabádali, ti odborníci, že pro ně je strašně důležitý, když třeba někdo najde knoflík z napoleonských válek někde v poli. No tak pro ně je to jako nezvratný důkaz toho, že tam procházela napoleonská vojska, ano. A vy jim ho ten nezvratný důkaz seberete a odnesete domů a najednou ten důkaz. Čili máme nechat všechno na zemi. Je to lepší. A našli jste něco? Jo, no tak... Nemusíte říkat ty cenné věci, jenom takový jako... Můžete to tak jako... Hele, na kousek od Machu Picchu našla moje manželka v Peru opravdu jako v pěstní obdělaný majský klín. Poprvé. Tak jsme si ho prohlídli, vyfotili a nechali jsme ho tam jakoby... A kde zhruba jste ho nechali? No, když se jde zleva od Aqua Calientes nahoru na Machu Picchu, tak prostě je to v takový druhý zatáčce. Manželka si tam šla odskočit a jako šla si cvrknout a najednou, hele... Clean, no. Ne, našla to tam a teda jako kamenej, no. Majský. No. Nečekal, že tady bude takhle veselo. Ale... No to jste si způsobil sám. No já vím. Jediné, co napadlo, co jste čekal jinýho, když jsi šla odskočit, že? Ježon, vy jste se tady strašně vylepšili stran pohostinství. Jo, my jsme šli nahoru. No, tady to letí. Hele, a tohle je zdraví, aspoň minimálně podle letošních jako teorií. Jo. Protože znáte to, teďko zakázali zase cukr a povolili tuky. A já už nevím, co mám jíst, protože já se toho vždycky snažím tak aspoň zhruba držet. A oni mě pořád mění stravu, protože to, co jim prozdraví, další rok označí za úplnou zkázu a zabiják. No, no tak to je přesný, celý naše dětství, jako se najednou prostě hlásalo teda do světa, že teda to máslo vůbec. No. A najednou já máslo dobrý, najednou nám je vajíčka vůbec, najednou paní doktorka výživová poradkyně řekla mýmu synovi, vajíčka můžeš, ale pozor, jenom 2x týdně. No, mě zakazovali, já potom měl kopřivku, ale abych se cpal, kdyby mě to dovolili jako dítěti. Ale vy máte nějaký tam problémky, jsem četl. Čendu. Čendu, jo? Čendu máme. Jo, čenda je ze stravování, nebo? No, já si myslím, že je spíš jako... Nebo ze stresu. Spíš ze stresu, no. Tak všechno dohromady. Počkejte, musíte říct, jo, pardon, čenda je můj žaludeční vřet. Jo. A je hezký mu dát jméno, protože člověk k tomu má úplně jiný vztah. Naprosto. Čendo, nech to! Přesně tak. Jo,
hned jako víte, že si ho hejčkáte, že jak se k němu chovat. On, když se mu něco nelíbí, tak se ozve. Dneska taky už se to jako jinak léčí, už jsou na to různý preparáty. No, ono je to moderní, že jo. Já teda mám dneska batolata takový. Jo. Jako křeče trošku, víte, jo. Ale... Nejsou to poslíčci jenom. Taky poslíčci. Jo, jo. Ještě nevím, co chtějí poslat, ale chystají se vrémy. No, ale je... Tak pozor, aby až budete na dva prsty, tak dejte vědět. No. Tak. Ale, Honzo, víte, že je trochu zvláštní? Je trochu zvláštní, když přijdete na návštěvu, dáte tý návštěvě jako oběd a sám si vezmete suchý chleba. Vy mi naléte tu brčolu, tuhletu. No. A sám tam pijete no, protože já mám ty batolata. Jo, máte jako... poslíčky, tak to chápu potom. Poslíčky, to je v pořádku. A druhá věc je, že... Ale jsem převzal ten váš model, protože se mi to zdá výborný psychologicky. Když teda jde o takovýhle konkrétní onemocnění jako žaludeční vřeč, že když si ho nazvete, takže to je dobrý pro ten psychický boj s tím onemocněním. No určitě. Že? To je, jste na to hned dva. Jste dva. No, jo. Prostě máte, a ve dvou se, když štípáte dříví ve dvou, tak to utíká úplně jinak, než když se s tím crcáte sám. A takže to je prostě ten... A můžete ho oslavit, ten vřet. Ano. Čendolej pokoj teďko, no, nemůžu tady mám. Přesně, ta, jsem u pana Krause, tak to ne. No ale na druhou stranu, pořád hrajete s tím Hamletem? Hamleti, ano, to je skupina Hamleti s Gondíkem. Ten je taky, že jo, ten, no, ten je zdravý. Ten je úplně zdravý. Ta. Gondík je tak zdravý, že už není vidět chvílem. On. Kolega Gondík, že jo, hraje na bicí nástroje, ano, v tom našem seskupení, ale on býval frontman, on hrával, jakoby zpíval vepředu, ale od té doby, co přestal být vidět za tím mikrofoním Stojanem, tak jsme to zrušili a posadili jsme ho dozadu. Ne, on běhá strašný porce každý den. 25 kilometrů každý den. On i sem přiběh jednou. Fakt. No. Jako když byl pozvaný teda. No jasně, tak to by... No, kdybyste Honzo nedodal, tak bych očekával, že tady může proletět každou chvíli. Že on běhá hodně. Ale vy tam píšete písničky, ne? Ne, vůbec, ne. Hamleti. Vlastně, my jsme typicky česká skupina, opravdu. Jo. My hrajeme jenom kradený písničky. Protože my na těch večírcích hrajeme většinou zábavy, večírky, no, a chápu, tak. Jo, a tím pádem nechceme zatěžovat posluchače vlastní tvorbou. Jo. Já mám jakoby tu svoj, to svoje hobby, no, a to já si píšu písničky tak jako pro sebe, mě to někdo lepí, letadílka, že jo, a já no, sednu já, a napíšu si. Jste vydal CDčko, ne? Vydal, no. No. A to je radost, to není tím, že jak člověk moderuje, hraje, zpívá s Hamletama, tak tý práce je hodně a tohle už by se do toho nevěřil, to je fakt radost. Já jsem tam si udělal nějaký recitálek. No a do toho jsem koukal, že teda ještě ryby, že jo? Ryby, pořád. A myslivec. Struhy. A to musíme přiznat, bylo by to pokrytecké, jsem myslivcem, ano. A proč je na tom jako za špatný přiznání? No ne, takže vám do diskuze prostě budou psát, tak tam toho vraha příště už nezvěte a tak, no. To tak jako je. Jo, to se tak vnímá jednoznačně, že myslivec je vrah, když vy se máte starat o ty zvířata. My se o ně taky staráme, samozřejmě, to je, zřizujeme myslivecká zařízení. To se tak jmenuje, myslivecký, jo. No jo. A je pravda, že já nejsem myslivec dlouho, já jsem vlastně čerstvě, dělám to třetím rokem, moc mě to baví. Já jsem tam do toho mysliveckého kurzu nešel vůbec jako kvůli lovení, já jsem tam šel proto, že jsem chtěl o těch zvířatech se něco dozvědět, jak chodím na ty ryby a jezdíme na ty čundry s dětma, tak jsem chtěl jako se, a tam mě to teda chytlo a začal jsem teda i lovit, to přiznávám, a je to vášeň veliká, ale třeba zajímavá je ta myslivecká mluva. To skutečně to, to mě zaujalo. A, no tak můžete dát příklad. No tak já nevím, tak třeba, třeba lízák. Lízák. Lízák to je jazyk, jo? Jo. Jo, zvěř nemá, jazyk má lízák. Nebo má, jelen nemá penis, že jo? Jelen má střapec. No, některý chlapi taky. No. Ale... Pozor, pak tam máme ještě svírku, tak na to opatrně. Svírka to je jako protipol tomu střapci. Aha, svírka. Svírka. A to je něžný, to je hezký. Jo, je to hezký, ne, jsou tam pak. A jak to vypadá s tím vzájemným střílením? To jako pořád je u těch myslivců taková bolístka. Je to velká bolístka.
Ne, no tak nutno přiznat, že já se vůbec jako nedivím té veřejnosti, že má takovýhle obrázek o tom... Protože jediné, co se dočtete, je, že se zase vyvraždili při honu někde. Jo. No, myslím, a že... A jak to vznikne? Oni říkají, no, on se asi pohnul. No, tak tam... Já si říkám, tak to mám zůstat stát, jako v klobouku s puškou v ruce? Hele, je to hrozně, teď teda budu vypadat, jako, že mluvím strašně seriózně, ale mně se stalo, že jsem seděl na louce, čekal jsem, jestli přijdou prasata, bylo 9:45 večer a najednou prostě v roští tam to začalo lámat, ale tak já úplně takhle jsem se začal, prostě adrenalin, ale připravený. Koukám tam daleko, no ale bába s košíkem. A já měl... Pardon, neodpálil jsi. Ne. Bába odběhla. To. Já nevím, co tam dělala ve 9:45, na houby nemohlo být už vidět, jo. Možná tam šla se svírkou, já nevím vůbec. Jako to. Se svírkou. Ale... A už jste takhle ulovil něco? No jo. No. A co? Včera ráno srnce jsem ulovil takhle. Jo, no. Vaše rozespalé. Hele, a v ptácích se taky vyznáte nějak? No jak ve kterých, to záleží. No, třeba straky? No tak vyznám, no. Pro... Jo. No to jako já s tím mám ohromný problém. To jsme dva. Jo. Já tady, já tady udělám takový přiznání, jo. No. Straka je zvěř škodící myslivosti, není to moc, i ale strašně navíc, moc, navíc, no. A my jsme vám, my máme na zahradě vždycky každý jaro tak 3-4 kosí nízda, protože tam máme starý dutý jabloně. No a oni, je to 2 roky, vyváděli mladý. Hele, a teď ty strakouši začaly, ale. Ty mladý, téměř holata, oni to nebyli už holata, malý, prostě ty kosáčky začaly takhle obletovat a prostě to bylo jak komando, bylo jich tam 5. A normálně jim jedno to hnízdo úplně rozcupl, no prostě grázlové. Takový vy jste hrával třeba. No a oni možná... No ne? Seriál Velký sedlo. A oni možná tohle takhle vnímají. No a dobře, tak oni rozdrbali to hnízdo a připravili ty malý kosátka vaše... O život. O život. Přesně tak. A já jsem se jako naštval a pomstil jsem je a, no, a dva ty strakouše jsem střelil vzduchovkou. Vzduchovkou. A já nemám rád, jako když ten život je promarněný, i když je to jako v tomhle případě zasloužený, si myslím, tak já jsem zrovna vařil... Jo, takhle. Kuřecí polívku. Čili byl stračí vývar, takže, jo? Tak jsem je... Ona totiž ten pták, než dostane jaksi rigor mortis, tu posmrtnou stuhlost... Já znám u lidí, tak, detektivek. Ano, no, přes, tak ona se strašně dobře oškube, to je fakt frc, jo, frc, frc, hned. Jsem rád, že to vím teda, no. No, a tak jsem jí vyvrhnul a šlo to do hrnce a byl to vynikající silný vývar ze strak. Ne, tak to je super pomsta, no. Sežrat je. No. Mně to přišlo jako... Ne, to je, co? Je to vrchol. Ale ne, já taky fakt, daleko... Ale strachka výborný. Já taky daleko nepůjdu, ale já vám řeknu, co mám já, jo, v Praze. My, když tam někdy máme místo, někdy před domem, tak si tam dáme auto. A někdy, když je tam víc místa, tak 2, máme každé jedno a dáme tam ty auta. Straky tam poletujou a oni nám občas jedno, někdy druhý, někdy v obě, poserou. Ale já jsem neřekl pokaděj. No. Ano. Já poserou považuji za nejjemnější výraz toho, co udělají. Takový ten chlístanec, že jo? To není chlístanec. Vy přijdete, to auto vypadá, že je pod celtou. Maskovací celtou. To je fialový. Teď komukoliv řeknete, že to je od ptáka, tak udělá jasně. Jasně. Když s tím jedu k myčce, tak projedu... A vyjedu a 20% je dole. Jo, to je hrozně agresivní. Tak já jdu do toho ručního drásadla, kde jasně. Jsem půl dne, já mokrej, dám to z takovýhle vzdálenosti největší prout, tam ono to dělá. A jste od toho celé ještě, to je jak latex. A no. Pak do držky. No. A já to, to jsou straky. A oni lítají okolo, oni vypadají jako malý Boeingy. Hmm?
Ona letí, to je takovejhle kusane, co... Hele, ale z toho by byla polívka z takovýho macka, ale... Chcete si k nám přijít nastřílet? No, můžeme se domluvit. Tak máme hele. Asi na 20 polívek, hele. No, tak... My si uděláme do foroty něco do mrazáčku. Máme verandu, tam byste si mohl udělat střílnu. No tak. A můžete to kropit celý den? Uděláme Ivanka kafe aspoň, ale. Ne kafe, já vám budu nosit, co budete. Za každou mrtvou straku no. Přinesu kafe, štamprle, jídlo, cokoliv. No tak tady to jsme domluvený. Jo. No jasný, určitě lovecká sezóna. Ale Aleši, vy nám tady pak na závěr ještě zaspíváte. Ano, ano, jestli musím, tak rád.